Aha, to podvodí. To jsou tři svršci. Tohle to, že je svršek. Kde jsi to Jsou seděl? tři svršci. Pepo! Ujni! Jak se to rychle na západ? Co ti upadlo? Tak ty mě chceš připravit, abych se mohl bránit, jo? Tamhle! Upadli. Já jsem ozdrejle. Tak, ne vždycky vyhrá pořádek. Potřebujeme odklidit mrtvolu. Hlásí se někdo? Zabírám jenom zbraň. Sice jsem možná podváděl u hry. Budeme potřebovat odvést mrtvolu na hřbitov. Nežije. Rozbrojíme. Co ta kárka? Byla by tady nějaká, na kterou bychom ho naložili? Na kolečko! Na kolečko? Tamhle je kolečko! Ne, to je mrtvé. To už nerozchodí. To už nerozchodí, kluci, to je hotovo. To byla přesná trefa. A máme tady funus servis. Tak naložíte ho? Naložíte ho na káru. Spolupráce. Toho tady necháte smrdět venku, naložte mi ho. Máme to, raz, dva, tři. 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 Ještě mi tam visí. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Takhle ho neodvezu. Ještě pořádně do zádu. Tři. Tak. A teď si jak by to, ještě tam máme dřenova. A bacha na náboje. Ještě noha. Tak ji držte. Tak. Tak teď jedeme. Čau, tuhej. Čau. Tak kdo chce vést? Já! Tak pozor, překlápí. Kamaráde, tady jsme zachovali do té jámy, jak to vždyť se tam vytáhli. Jo, nenaložíte ani na káru, na to do hrobu. Máte tu nějaký hřbitov? Zakupme to ke slávistovi. To jsem já. Není tuhej, ale teče mu
Na prstě. A jo. A ty je jenom omračený, ale jo. Ale určitě oženěný. Já ho bouchnu. Má prstínek. Já ho bouchnu do kuliček a on půjde. To by měla být na... Potom ho dáme si. Indián na špitůvek nesmí. Jestli je oženěnej, tak by měla jít na pohřeb vdova také. Ach, já ty děti. A To má prstek. Jo? To mi se bere. Vejde se nám to nepřijde. Vyndejte kapesníky. Všichni budou plakat. Tak nějakýho faráře máte tady? Tak jak zemřel? Je tady nějaký padě. To má za to, že nám dělalo rozhoduješ. třeba ty smrad jak na hřbitově. Co bránil? Asi měl falešnou kartu, nebo jeho... Já jsem měl Ty jsi měl falešnou kartu. Takže on bránil svoji čest. Bránil svoji čest, ale nepovedlo se mu to, jako ve westernu bývá někdy. A je to tak, že kdo tasí první, tak ten druhý se může bránit. A my jsme tasili tak naraz, takže já bych jakoby nebyl vinný, protože není svědek, který by mi řekl, že jsem ho napadl. Takže na šibenici neskončíš. Takže na šibenici bych neměl skončit, ale rozhodují lidé. Takže Soudce teď bude... se dívá. Chcete ho pověsit? Tak jak jste viděli souboj, kdo vytáhl dřív? On. Zbraň. On. Takže ty jsi měl možnost se bránit. Měl bych mít čisté svědomí, bránil jsem se. V tom případě seš mimo zákon, že jo? Dobrá, tak jsem nevinný. Tak si ho tady pohřběte a já bych zase dál vyzval. Do díry. Tam byla krvavá kuchyně, To je náš nesmrtelný. Co to je morbidita? Tady si takhle trošku zaberu. Já si Cowboy myslím, vítěze. že Fildovi poděkujeme, umřel čestně. Souboje...